Ok, zdravím vás všichni dalšího videa a dneska nebudu hrát ani nebudu komentovat jenom chci vás informovat o dnešním streamu který začne v 18.30 nebo je 35.18.30 hodin e, začne takový ten velký stream který by měl oslavit e, vlastně rok co jsem na Youtube plus ještě 1000 odběratelů e, ten stream doufám, že se tam ukáže hodně lidí, byl bych strašně rád kdyby se tam ukázalo přes 100 lidí to by byla pro mě taková hranice úspěchu každopádně Jestli teda budete mít čas, tak bych byl rád, kdybyste se tam stavili, protože nejenom proto, že byste na mě mohli koukat, ale i proto, že byste mohli třeba odejít z toho streamu o nějaký itemy bohatší. Tady ta stránka, tady tu celou stránku chci rozdat. Pokud tam bude více než 100 sledovatelů nebo prostě viewů jak se to čte anglicky tak bych ještě nějaký itemy přidal možná bych udělal ještě jednu stránku, ale zase jako musíme zase to brát, takže mám svoje itemy rád, ale kdybyste mi udělali radost, že by tam bylo tolik lidí, tak bych klidně předělal, takže Vybral jsem tady nějaký itemy, samozřejmě tam jsou nějaký komony, uncommony, jsou tam nějaký rery tady, jsou tady nejzásnější itemy, co jsem sem kadal, tak jsou tady ty čtyři uprostředka, je to set, celý set nápaka, na včetně načítací obrazovky, to samý na legionku, skin na tinyho, kterého se nerad zbavuju, ale vás mám radši asi už 2012, no, co? A pak ještě Hellstrider, neboli krásného mytického koně na Hellstrider. To budou takový čtyři hřeby e, toho, co můžete vlastně vyhrát. E, a e, toho ještě vysvětlím až na streamu, jak se co bude vyhrávat, jak se co nebude vyhrávat, a a e, Chtěl bych hlavně na tom streamu, aby to bylo spíš, že. Uh, budete vždycky hlasovat o tom, co se bude na tom streamu dít, jestli bude nějaká spíš sranda, nebo jestli budeme hrát nějaký ranket, třeba já nevím, teďko říkám jenom návrhy, klidně můžete napsat ještě nějaký návrhy pod video. Uh, je mi to jedno, uh, prostě se domluvíme na tom streamu, aby to bylo takový podle vás. Pak tady mám nějaký sety, který budu asi rozdávat po jednom, uh, teda myslím, jako jeden celek to bude, jo, tak jsem misklik, nasají se celý set. Tady celý set na Bounty Hunter, který se skládá z šesti věcí. Pak celý set na Dezla, který se skládá z pěti věcí. Jsou tam mezi tím dva rejry, což znamená záda nebo je spíš taká ta hlava a veplnka, takže tak. A pak tam bude ještě set celý na Juggernauta, který pak bude vypadat takto. Takže to budou sety ještě, pak tady jsou ještě nějaký rejry tady například International 2013 nějaký Mythical uh, nějaký Hlasatel, RayRay, Ray, Mythical RayRay, Ray. uh, takže jako, jestli se tam stavíte tak uh, řekl bych, že určitě budete mít nějakou šanci něco vyhrát uh, zatím nebudu říkat, jak se budou témy vyhrávat uh, bude to spíš na tom, jak vy se zapojíte do toho streamu, protože chci, abyste se do toho streamu zapojovali hodně a aby jsme si to všichni užili ten večer, takže ještě jenom připomínám dneska v 18.30 a to bude všechno, takže čus